Dobrý večer, dámy a pánové, ráda vás tady vidím. Jsem strašně nadšená z toho, v jakém počtu jste se tady sešli a moc se těším na dnešní večer. Můžete si všimnout, že přišlo jaro, takže možná uvidíme i nějaká jarní témata na tomhle zápasu. A já se takhle na začátek chci zeptat, kdo z vás už někdy byl na zápasu v divadelní improvizaci? Výborně, takže tak třetina. Tak pro ten zbytek, děkuji, pro ten zbytek vysvětlím, o co se tady bude jednat. Jo? Tak bude to něco mezi hokejem, jo, a divadlem. Takže jakkoliv si představíte tyhle dvě věci, že se jako spojí dohromady a vznikne něco úžasného, tak to je přesně to, co dneska uvidíte. Ano, něco mezi improvizací, sportem, divadlem, no prostě, jak už jsem říkala. A dneska pro vás zahrajou dva týmy. Ano. Jeden tým je tým domácí, jmenují se Vezmi kapra na Pilates, ano, tým pražský, a dokonce přijel tým z Českých Budějovic, tým Vešky. Takže tady ty dva týmy se proti sobě utkají v zápase divadelní improvizace. A já bych se ještě zeptala, kdo z vás teda, už jsem zjistila, že kdo byl někdy na tomto zápase, ale kdo byl na nějakém sportovním zápase, například na hokej někdy? Někdy v životě? Kdo byl na hokeji? No tak to je, já třeba taky ne, jo? Takže koukám, že jsme na tom vlastně podobně, ale pár z vás to vidělo, takže pak můžete ohodnotit ty společné prvky těchto dvou věcí. No, já se budu moc těšit. Každopádně, teď už potřebuju ještě vám říct důležité věci. Budou přibližně 3, ale na tu matiku taky moc nejsem. Takže první věc je, že všechno, co tady uvidíte, vzniká teď a tady, před vašima očima. Nic není připravené. Takže tam je velké napětí v tom. Druhá věc je, že to bude vznikat na vaše témata. Takže se těším, až si přečteme, co jste všechno napsali, nebo co ještě vymyslíte v průběhu. A ta třetí věc je, že, prosím vás, hráči z Prahy i hráči z Budějic trénovali, aby před váma byli opravdu nejlepšími hráči improvizace, jakými můžou být. A teď je potřeba natrénovat vaši diváckou roli. Jo. Takže prosím vás, připravte si přesně. Výborně. To bude úžasný, cítím to, že i vy opravdu jste dobře natrénovaní. Ale tady ten potlesk byl takový jako 5 z 10, řekla bych, jo. Pojďte si prosím vás představit, že to je opravdu nejvtipnější improvizace, kterou jste kdy viděli. Nejkrásnější, nejzábavnější, nejzajímavější, nejoriginálnější, jakou jste si dokázali představit. A teď přijde váš potlesk. Výborně, takže tady to je to minimum, ano, které dneska uslyšíme. A za tohoto potlesku, prosím vás, přivítejte hráče Vezmi kapra na Pilates a Vešky! Byli 100% připraveni, musí se rozcvičit. Takže teď nás čeká veřejná rozcvička a já vás poprosím, začněte se protahovat, rozcvičovat do zvuku hudby. Ano, můžete využít celý prostor. Kotrmelec. Přesně, kotrmelec, stojky, hvězdy, všechno je dovoleno. Salta a tak dále. Pojďte se hýbat po prostoru, vyplňovat prostor. Můžete přejít i do tanečního pohybu případně. To se určitě bude divákům líbit, že? No. Výborně. A teď, diváci, řekněte mi nějaké vaše oblíbené prostředí. Kam byste chtěli třeba se někdy podívat? Hlavní nádraží. Hlavní nádraží, výborně, výborně. Takže jste na hlavním nádraží a řekněte mi, co nebo kdo jste na tom hlavním nádraží. Jsem policista snažící se zjednat pořádek. Jsem spěchající cestující na vlak. Jsem babička, která přemýšlí o tom, kde nechala své tašky.
Jsem nezakoupená místenka. Jsem odpadkový koš plný nepořádku. Jsem hodiny ukazující, že nikdo nestíhá. Jsem otec vítající svého syna. Jsem babičina skleróza. Výborně. Poprosím další pohyb po prostoru v nějakém jiném rytmu. Ještě někdo by se chtěl někam podívat, kromě hlavního nádraží? Scéna Národního divadla. Scéna Národního divadla, výborně. Tak prosím vás, jste na Národním divadle a kdo nebo co jste? Já jsem příliš málo placený herec na to, aby byl vepředu. Jsem už 10 let kompárs. Jsem nápověda skovaná v křoví. Já jsem hlavní hvězda pořadu. Jsem kulisa, která je zlomená. Jsem ego hlavní hvězdy pořadu. Jsem inspicient odtahující křoví. Jsem zkažená scéna. Výborně. A pojďte se naposled, prosím, hýbat do nějakého rychlého rytmu. A nějaké poslední prostředí, prosím. Golfové hřiště. Golfové hřiště. Co nebo kdo jste na golfovém hřišti? Jsem čtvrtý par. Já jsem vlaječka označující jamku. Já jsem míček skoro u vlaječky. Jsem otrávený nosič golfových holí. Já se hlásím, že to je můj míček, co tam leží. Jsem přání nosiče holí, že by radši hrál golf na Nintendo. Jsem vítr, který míček popostrčí. Jsem kondor jdoucí po míčku. Výborně, hráči, pojďme je podpořit potleskem. A ještě se podíváme na to, jak budou hráči tvořit takové malé obrazy, obrázky ve hře Sem beru. Prosím. Jsem spadnutá rozinka pod stolem. Jsem pejsek, který chce sníst rozinku. Jsem malé dítě, které chce sníst rozinku. Koho bereš? Psa. Jsem daňové přiznání. Takové jarní. Hezké. Jsem veselá úřednice. Jsem její špatný den. Beru špatný den. Jsem záchod. Jsem člověk. Jsem dveře. Beru si člověka. A mně by se líbilo teď s tím jarem, kdyby se to celé mohlo tak jako tak poeticky tvořit, že by z toho byla skoro taková báseň. Jestli by to bylo možné, že by se to rýmovalo. To se těší. Jsem velikonoční zajíček. Jsem plný košík vajíček. Jsem dochvilný poslíček. Beru košík. Jsem unavený opraváč. Jsem utrávený žhář. Jsem obrovský lhář. Beru lháře. Jsem
Smutný pejsek. Jsem veselý rejsek. Jsem nevychovaný hejsek. Beru pejska. Jsi pejsek. Já jsem pejsek. Beru hejska. Já jsem hejsek. Jsem stolička. Jsem vodička. Jsem na židlí polička. Beru si poličku. A to bude teď poslední krátká báseň. Jsem nosič vody. Co padá do nehody? A já jsem jeho polité nohy. Děkujeme. Já moc děkuji hráčům a poprosím je, aby se šli připravit na ten už hlavní, na to hlavní klání. Takže za potlesků se můžete jít připravit. A za chvilku už přijde opravdu ta nejdůležitější osoba, nemůžu se už dočkat. Ale ještě předtím vám musím vysvětlit, co to mám v ruce, ano. Tohle pozná někdo. Ano, já to prostě neumím. Na to umí hrát pouze hlavní rozhodčí, která za chvilku přijde. A ona tímto označuje fauly, ano, neboli trestné body. A tímto označuje, tak to umím, jo. Tak tímto označuje začátek nebo konec kategorie, nebo i takové hry, etudy, scénky, jo, to hned poznáte. A potom tohle je zvuk, který žádný hráč nechce slyšet moc často, ano. Už jste si všimli tady těch bodovacích kartiček, protože když hráči dohrají, tak vy budete hlasovat, který tým se vám líbil více. Pojďme si vyzkoušet, ano. Když se vám líbil více tým žlutý, ano. Výborně, skvěle. Doufala jsem, že aspoň jeden se objeví vždycky a dneska všichni jsou chytří, výborně. A teď vyzkoušejme naopak zelený tým. Ti z vás, kteří tam mají modrou, dělejte, že to je zelená. Ano, výborně, přesně tak. Krásné, jednu tu žlutou jsem tam viděla. Pozor. Tak a který tým vyhraje, dostane právě bod, ano, který se na to moc těší, až budou mít co nejvíc bodů. Ale může se stát, že dostane také právě ten trestný bod, který dostat nechtějí. A to je, když zapíská paní rozhodčí na tuto kazu. Takže, teď už jsem vám všechno vysvětlila. Prosím vás, je vám všechno jasné. Je to opravdu důležité, aby paní rozhodčí věděla, že vše chápete tak, jak to má být. Ano. Všichni ano, výborně, ukazujete palec nahoru. Kdyby někdo měl nějakou otázku, tak rychle teď mě to řekněte, než přijde rozhodčí. A jakou barvu má teda kapr? Kapři mají zelenou barvu, ano, no, tak. Jako ta ryba, jo. Vešky jsou žluté, ano, kapři jsou zelené. Ale to poznáte hned podle jejich barev triček. No takhle. A teď já zavolám, prosím vás, tým Vešky. A za Vešky hraje Jarek, Kristy, Anička a Míša. A tým Vezmika Prana Pilates, Marek, Matěj, Josefína a Igor. Na pódiu zavolám také pomocného rozhodčí. Martin, pomocný rozhodčí, Martin. A teď to prosím vás přijde. Největším potleskem přivítejme hlavní rozhodčí Míšu!
Děkuju. Já jsem vás zadu slyšela, Báro. Jo. Ano? Je dobře. Ptala jste se uzavřenou otázkou publika, jestli všemu rozumí. Publikum se chce zalíbit a zřejmě řeklo ano, že? Řeklo ano. Zjistíme za chvíli. Já budu pískat fauly, ano? Ano. Co to takové fauly v improvizaci můžou být? Schválně si publikum ví, ano? Aha, tak se ho můžete zeptat, prosím. Víte, co to jsou fauly? Například v improvizaci. Co vlastně budu pískat, že? Třeba šaškování. Ano, výborně. Pokud hráči budou ze sebe dělat šašky, klauny a nebudou důsledně reagovat na sebe, vzájemně se podporovat, protože já jsem tady především proto, abych dohlížela na fair play hru. A v improvizaci to znamená neustále na sebe navazovat. Vnímat, co jste si tam vložili a navázat na to. Jakmile někdo začne šaškovat a dělat blbinky, chtít se zalíbit publiku, fórečky, budu pískat, ano? Výborně. Taky jsem slyšela, že se jedna paní ptala, jakou kdo má barvu. Ano. Já jsem to i pantomimicky stvárnila. Takže je to již jasné. Ano. A že paní chce fandit veškám, jsem pochopila. Tomu, kdo je lepší. Aha, tak teďka jsme u toho slova lepší. Ano, lepší. Prosím vás pěkně. Ty improvizace, to se bude měnit, ano? Někdy se bude kolegovi dařit napojit se lépe, někdy ne. Vaším úkolem je, prosím vás pěkně, taky rozpoznat, jak kolegové nahrávají, protože na ten gól, na to, co tam vzniká, je potřeba taky nahrát. Takže prosím, neoceňujte pouze právě ono šaškování, to já budu pískat, ale to, jak spoluhráči hrají spolu. Protože, jak kolegyně řekla, něco mezi hokejem a divadlem, z hokeje si bereme tu sportovní atmosféru, ale nebereme si to, že hrajete proti sobě, že? Vy vlastně budete získat body od publika, doufám, za to, že hrajete spolu. Protože jinak nám tady nic nevznikne. Ano? Výborně, takže dost slov. Mají kolegové připraveni své pokřiky motivační? Ano, určitě. Výborně. Kapitáni, prosím, stříhněte si, kdo začne. Kámen, nůžky, papír teď. Kámen, nůžky, papír teď. Vy, ano, takže vy zvolte, jestli... Výborně, kolego, ano. Volíte, že začínáme. Vezmi kapra Na pilates! Vezmi kapra na pilates! Pochopila jsem tedy, že máte svůj pokřik, který neměníte, zůstává vám stejný a sami sebe takto motivujete, ano? Hezké, děkuji. Vy máte pokřik, který měníte podle toho, s kým hrajete, nebo je to taky váš pokřik stálý? My jsme ho upravili tak, aby byl vhodný pro tuto slavnostní příležitost. První bod plus, ano. Když váš pokřik byl moc hezký, no? Okay. My jsme z Budějc vešky, nepřišli jsme pěšky. Improvizace nás baví, nedostanete nás z hlavy. Vešky! Vezmi kapra na pilates do svého pokřiku. Ne, nijak jste jej nezakomponovali. V pořádku taky hezký pokřik, ano, to se mi líbí. Motivujete zatím sami sebe, to je důležité. Výborně. Takže, prosím vás pěkně, jdeme na to. Bára taky říkala, jsem slyšela, Baruško, že jste říkala, že tady není nic připravené. Ne, to jsem určitě řekla, přesně ano, tak. ale ono to tak úplně není, že? Ne, to jsem trochu zalhala. Tak, přesně. Protože já tady třeba mám něco napsané, tak můžete říct publiku, co tu třeba mám napsané, vy víte, co tu mám napsané. Ano, například tady máte napsáno toaster. Ha, můžete říct publiku, proč tam mám napsáno toaster? Ano, to můžu. Možná máte ráda k snídani. Vy chcete být vtipná, Báro? Pardon, to nechám na hráčích a já teď to opravdu bez lhaní vysvětlím, že máme připravené určité kategorie, v kterých budou právě hráči hrát. Ale už co bude obsahem té kategorie, to už nevíme. Ale víme to vznikne na určitá pravidla těch kategorií. Ano, jsou takové kategorie, jsou to hry, hráči se učí a trénují je hrát, rozumět těm principům. A já bych si přála, aby vaším cílem nebylo být vtipný, ano, ale nahrávat si a tím se stanete vtipnými. Tak, prostě jdeme na to. Můžem? Ano. Nic jsme nezapomněli? Jste správně obutí? Žádné díry?
Dobře, můžem. Ano, mám zde napsáno například toaster, ale... Takže já tady mám napsáno takové různé kategorie a hry a budu různě vybírat, kterou si zrovna zahrajem. A teď mám chuť, ještě ne na toaster, ano. Chtěla bych, aby hned na začátku jste si zahráli úplně všichni. To znamená, že si dáme poslední větu na začátku. A chtěla bych, abyste šli do 4 dvojic a v každé dvojici bude jeden zelený, jeden žlutý. Připravte se do dvojic, baru, vy si můžete říct trošku publiku, co můžou čekat a náhle to připravit. Poslední věta, prosím vás, je kategorie, kde hrajou v různých 4 prostředích různé dvojice. Ano? A vždycky, když jedna ta dvojice skončí nějakou větou, tak ta další dvojice v tom jiném prostředí musí tou větou zase začít. Jo? A pak zase oni skončí nějakou větou, tak ti touhle větou začnou, co tihleti skončili. A potom tihleti čtvrtý musí začít tou větou, kteří tihleti třetí skončili. Jo? Tak doufám, že to dává smysl, prosím vás, kejvněte. Výborně, výborně. A ještě je důležité, že také hráči přebírají pozice. Ano. Takže když například ve 3. prostředí skončí takhle, tak ve 4. prostředí, tak to zase začínají. Aha, takže větu i tělo chceme, tak, jo? Ano. Chceme to udělat hned náročnější, proč ne? Dobře, skvěle. Tak, pane kolego, můžu vás poprosit chviličku, přestaneme hrát. A teď od vás potřebujeme první vstup. 4 prostředí. Pro každou dvojici jiné prostředí, ve kterém bude hrát. První prostředí pro... Jarek. Josefína. Krematorium. Budete v krematoriu, kolegové, ano? Krematorium. Výborně. Řekněte svá jména. Míša. Matěj. Poslanecká sněmovna. V poslanecké sněmovně. Nesnažíme se být vtipní ani v krematoriu, ani v poslanecké sněmovně, ano? Publikum chce být vtipné, vy nemusíte, ano? Výborně. Anička. Marek. Cukrárna. Ano! To je obyčejné prostředí. Ano, nechme se překvapit obyčejností a jednoduchostí. Máte cukrárnu. Vy půjdete po vztazích, ano, v těch prostředích. Výborně. Vy taky. Cukrárna, 4. prostředí. Disneyland. Disney... Byla jste někdy v Disneylandu? Já jo. To je fakt super. Přiskáte. Aspoň mě to hrozně jméno. Disneyland. Vy jste byli v Disneylandu? Jméno? Ne, Kristin. Ne, Tibor. To znamená, že to bude vaše verze Disneylandu. Ano? Výborně. Zopakujeme si prostředí. Disneyland. Disneyland. Cukrárna. Poslanecká sněmovna. Krematorium. Výborně. A pojedeme tak, že vždycky půjde první akce, přebíráte, stop, přebíráte a pak pojedeme zpátky, takže a tím pak už zakončíme tu scénu, takže pojedete 2krát, jo? Výborně. A začneme v krematoriu. Nebo možná, víte co, můžete tady zůstaňte, to bude takhle velice krátké, zůstaňte a vy to rozhodíte tady na střed a pak vždycky půjdete ostatní na střed, jo? Vy jste krematorium. Ano. Aha, já si myslím, že vy jste krematorium. Pardon, takže jste šli dobře, Tak, Barčko, máme časovou. Ano, tamhle pomocíš rozhodčí? Pomocíš rozhodčí, výborně. Já bych potřebovala zatím jenom orientačně, vždycky, abych viděla plus minus, jo? Takže, už začínáte, kolegyně? Ještě ne. Písku, já mám písku, no. A kolega vám dá nějakou hudbu. No. Ale můžete se připravit. Zkoušela jste si, jak otáčet knihu. Pozor, krematorium. Koho tam máš? Věnec. Stanislav Věnec. 13 dní. No, už mi protejká trošku mezi rukama. Tak to jsme asi udělali něco špatně. Tak já ho dám zase zpátky do lednice na 13 dnů. Tak já tak tam koho tam připíšu... máš ty, prosím tě? Moment. Frýbová. Jo, to je vlevo. To už by měla pryč, ale. Nebyl tu někdo pro ní? Samozřejmě, že byl. A? Nechali tady, tak já ji vezmu. To je tvrdá jak prkno. Takže do lednice? Teď jsem mi odsaď vyndal. Že si nevadí.
pozor na tu morbiditu, ano? S úctou k mrtvým, prosím. Dobře. Tak já ji Jste uložím. velký silák, teda. Já vím. Já ji uložím do rakve, aby to líp vypadalo. Ano, například. Takže rakev nám tam vznikla, jo? Tam. Můžu zavřít? No, prosím tě, podívej se, jestli nechtějí, aby byla otevřená. Štronzo, poslední věta, prosím tě. Podívej se, jestli nechtějí, aby byla otevřená. Můžete se vrátit, jak jste zavírala tu rakev společně? Můžete ji takhle zavírat? Dobře. Převezměte pozici. Prosím, podívejte se, jestli nechtějí, aby byla otevřená, děkuji. A vy jste byli v jakém prostředí? Poslanecká sněmovna. Dejte si čas, zase kolega vám pomůže s hudbou a počkejte si, musíte začít touhle větou a poprosím, abyste se oslovili, abychom věděli, v jakém jste vztahu. Dejte si jména, buď si vykáte nebo tykáte. Pozor, dejte si čas. Prosím vás, podívejte se, jestli nechtěli, aby byla otevřena. Samozřejmě. Okamžik. A teď se oslovte, pane, oslovte ho. Oslovte ho. Pane poslanče. Aha. Vidíte, co to oslovení způsobuje? A mě by zajímalo, na koho se jdete dívat, jo? Pojďte, pane poslanče. Samozřejmě podívám se na to, paní premiérko. Tak ta urna by měla zůstat uzavřená. Já jsem si to myslela. To jsou zase tady nějaký podvody s hlasováním voleb. Ano. No právě proto máme nastavené ty pravidla, paní premiérko. Ano, pane poslanče. Pravidla nastavená máme, že? Ale jak se dodržují, když tady máme otevřenou urnu? Ale to není úplně naše starost, jestli mi rozumíte, paní premiérko. Pane poslanče, vy mě dneska nějak zlobíte. Jak to myslíte, že to není naše starost? Neměli bychom tady v poslanecké sněmovně všichni být na stejné notě? Ale, paní premiérko, odpusťte, ale máme tady na to úředníky, na úřadě vlády. My tu máme dělat zákony a politiku pro lid. Pane poslanče, já nejsem včerejší. Takhle to vždycky začíná, otevřená urna, nikdo to neřeší. A jak to potom dopadá? Nikdo to neřeší a jak to potom dopadá? Vezměte si tělo, potles prosím. Nasyťte se do role, pan kolega pomůže pecka, děkujeme moc. Větu máte? Jak to bylo? Nikdo to neřeší a jak to potom vypadá? Ano, dejte si čas. Cukrárna. Dejte si čas, dejte si čas, dejte si čas. A zase se budete oslovovat, ať víme, v jakém stavu k sobě jste. Nikdo to neřeší a jak to potom dopadá. Zase to dala blbě, jako. Tam měl být ten cheesecake. Štronzo, budu chtít, abyste začali a byli jste k sobě milí. Totež, ale ty dvě postavy se mají rádi a není tam zatím žádný problém. I když říkáte to, co říkáte, můžem? Totež ještě jednou, ale s láskou. Nikdo to neřeší, jak to zase dopadá. A oslovte ji. Jarko. Tam měl být cheesecake. Matyáši, víš, já tady pracuji jenom 2 roky, tak já to ještě nemám úplně zažitý. No já vím, no, já tady jsem půl roku a už to mám trochu zažitý. Víš, to je to, co mě na tobě vlastně hrozně udivuje, jak rychle se umíš učit. A víš, co mě udivuje na tobě? Oslovte. Jarko, Ano, Matyáši. jak pomalu se to Ironii pískám. Nechci tady ironii. To nebylo hezké, pane kolego. Směřovalo to úplně jinam, jo? Vy jste teďka dostala smích od publika, ale ode mě trestný. Takže... Jakou krásnou náladu nám tady dáváš. Já se vždycky snažím. Je to vidět. Je tady pak takhle krásně, všichni se tady smějeme.
Když oni mi to říkali už ve školce. Aspoň se vždycky usmíváš. Hlavně, když tam pokládáš ten cheesecake. Už mi to vyšlo, co? To dala. Děkuji, už mi to vyšlo. Co? Velký potlesk, zůstaňte. Vy jste Disneyland. Dejte si zase čas, až ta věta přijde. Počkejte si na hudbu. Věta zní, už mi to vyšlo. Děkuji. Co? Už mi to vyšlo. Co? A ideálně bude následovat oslovení, ať víme, v jakém jste stavu. Kdo v tom Disneylandu vlastně je? Dejte si čas. Ano, zmrzliny se tam prodávají, správně. To jste měl připraven tenhle for? Pane kolego? Už mi to vyšlo. Tak ještě jedno, nebudete spát. Takže, a já vás poprosím, abyste skutečně lízali, abychom vlastně cítili, jakou barvu zmrzliny máte, co tam je. A nechte se překvapit, možná to řekne kolegyně, už mi to vyšlo, co jo? Nechte se překvapit, co tam z toho vznikne. Pozor! Znovu! Teďka trošku šaškujete, že? Už mi to vyšlo. Co? No, tohle vypadá super. Že jo? To musím dělat trošku z jiného ještě. Tak uhni. Jo, to je ono. Tam mi vidíš, jak křičí. No, na té dráze. Já jsem fotila přírodu. Jo, tak Vidíš ty horky tam. Ale to dítě tam křičí taky. Přece nemůžete kolegovi říct, vy vidíte oba to samé. Takže pokud kolega řekl, že tam křičí. Ano, křičí, už to slyším. Vy máte společnou tvořenou realitu, že? Takže, co teda vidíte? Ukažte tu fotografii, podívejte se na ní v klidu a pojmenujte ji. A tolik dětí tam křičí a Jo, a bojí se a brečí. Jeden tam zvrací se. Nechtějte být pořád vtipný. To je romantika. To je romantika, OK. Pojmenujte se, prosím, nevím, kdo jste. Lásko, děkuji za tohle výročí. Děkuji! Velký potlesk! Lásko, děkuji za tohle výročí a jdeme do krematoria. Ano. Super! A vy už zakončíte scénu, ano? Dejte si čas. Možná to řekne jeden z vás, možná to řekne muž. Děkuju za tohle výročí. A tam je předtím to oslovení. Lásko. Podívej se na to. Na co? Tolik neboštíků na jedno takový krematorium, jako máme my dva. Jsem nikdy nedoufal, že bychom jich tu mohli mít tolik. Nám se to povedlo. Je to tak? Jo! Tak, a teď si mám rychle do pece, než se nám tu všichni rozloží jako ten věnec. Tak já tlačím. Počkej, otevřu? Otevři. 3, 2, 1. Stoj! Jo, počkej, ty musíme. Hezká scéna to do teďka byla, no? Takže co jako? Co to teďka bylo? 4 neboštíky najednou. Dovolíš si představit tu velikost té urny? Aha. To bude aspoň takhle. Ale jej se žene. Květinářství. Mají takové velké vázy. Nebo tady vedle je poslanecká sněmovna, tam by nějaká urna mohla bejt. Ty jsi ale hlavička. Ty jsi ale hlavička, děkujeme, velký potlesk. Je poslanecká sněmovna, tak? Výborně. Ty jsi ale hlavička, děkuji. Kolegové, už se můžete tady dívat od nás ze spodu, jestli chcete, vy už máte padla. Můžete, jak chcete. Aha. Ty jsi ale hlavička. Počkejte, začněte dělat.
Ty jsi ale hlavička, pane poslanče. Moc děkuju, paní premiérko. Co to drží v těch rukou? Konečně zavřená urna. Nebylo to zase tak těžké. Jak se ti to povedlo, pane poslanče? Já jsem zavolal na to oddělení, paní premiérko, a sehnal jsem ty nové samolepky ochranné. Zkuste jinak, pane kolego, zkuste jinak. Nahrajte mu, jak se vám to povedlo. Jak se vám to povedlo, pane poslanče? Víte, to je těžké. Aha, už to nebylo snadné, pokračujte. To vysvětlit, protože já jsem jim zavolal na to oddělení. Na jaké oddělení? No, na oddělení organizace voleb přece. A říkám, zařiďte to, paní premiérka to chce včera. Ano, chtěla jsem to včera. Děkujeme! Ano, chtěla jsem to včera. Chtěla jsem to včera, to si můžete upravit. Cukrárna. Ale dáme to. Konec. Byl nějaký čas. Ano. Ne, nebudete takhle naštvanej. Ano. To jsem to včera. To je sice krásný dort, ale ta svatba byla včera. Výborně! Ano! Ta svatba byla včera, to je vaše nahrávka. Pojďte se nastavit. Ta svatba byla včera. Zjistíte, co máte v rukou. Ta svatba byla včera. No, to byla. A když se nikdo nekoukal, tak já jsem vzal takovou maličkost, kterou nikdo nebude postrádat. Hudba, speciálně hudba. Víš, když jsme spolu teprve 3 dny, ale ano. Možná jste někoho z publika inspirovali? Ano? Výborně. Takže, prosím vás pěkně. Pane pomocí rozhodčí, pojďte ke mně. Já jsem párkrát tady pískla na svoji kazu, ano? Pískala jsem ironii, to není úplně běžné pískání, že? Na to možná nejste zvyklí, takže to jako trestný bod nebudu potřebuji ještě svoje kapitány, prosím. Paní kolegyně, pískala jsem ironii vašemu kolegovi, ano? Našemu? Byl to váš kolega, ne? Myslím si, že Vy jste odkud? Vy jste odsud? Jo, vy jste mixtečka, ježíš, aha, když se to teďka plete. Jo, vám jsem pískala ironii. Je to možné. Takže vy jste kapitán a užíváte ironii ve hře. Stalo se to. Už ať se to příště nestane. Dobře. Vašemu týmu pískla jsem tam něco, pomožte mi. ne. Výborně. Bylo to takové rozehřívací kolo, trošičku jsem to propískala, ale jo lehce. A šaškování tady ještě vašemu kolegovi. Jak s tou zmrzlinkou jste to připravili jako fórek, jo? On se chtěl zalíbit. Já vím, a to není dobré. On se nemusí chtít zalíbit, on stačí, když bude reagovat a hrát tak, jak je, ano? Můžete mu potom domluvit, ano? Výborně. Takže, nebudeme dávat zatím žádný trestní bod, ale bylo to offos, ano? Příště už budeme na ostro, ano? Jo? Chtěla jsem to... Někdo se tady smál?
Smála jste se mi? Mně? Smála jsem se té větě, že budete nás pro příště. Výborně. Děkuji vám, kolegové, před hlasováním, zůstaňte ještě, ano, jo, výborně, před hlasováním, vždycky si podíváme, kde jste hrál. Pane kolego, udělejte nějakou malinkou akci a slovo, nebo větu, aby si vzpomenuli, kde jste byl. Zopakujte to. Vezmeš si mě? Yes! Výborně. Dort. Výborně. Koho tam máš dalšího? Výborně. Co budeme dělat s tou urnou? To byl zelený tým. Cheesecake? Yes. Ano, pane poslanče. Už mi protejká mezi rukama. To znamená, nebyla nejlepší úplně vaše volba, výborně. Co dítě brečí? Já jsem tam ještě lepší hlášku. Ano. Výborně, opatrně. Skvěle, výborně. Nyní prosím hlasujte. Za to je krásně jste prestala. Na můj pamat. Budete hlasovat pro tým, který spolupracoval, nahrával, tvořil, užíval si to. Pojďme, 3, 2, 1, teď, prosím. A budeme rozsvítit v sále, nebo to uvidíme? Uvidíme. Teď se dozvíme, kolik vás tady je, kolego. 10 žlutí, 24. Ano. 24 zelených, svůj první bod získává tým zelený. Vezmi kapra na Pilates, domácí tým. Jsem ráda, že se radujete, ještě nic není rozhodnuto, ano? Vy si prosím ověřujte, že tam není díra za vámi, ať to tam je hezké. Tak, jo, to bude váš úkol si takhle to jistit. Paní kolegyně, vy opatrně na svoje paty, abyste si neoblížila. Výborně. Takže, prosím vás pěkně, cítím, že je tu dost horko. Dají se otevřít okna? Oni jsou otevřený, ale... Jo, to je těmi světly. Jo. Můžu otevřít dveře, aby to usnovalo. Asi jo, i když mám ráda uzavřený prostor takhle. Je to okno tam vzadu, jde otevřít víc. To je super. Jo, ale přesně ten závěs bude dobrý. Takže možná první zatáhněte závěs a pak otevřete. Tak, to se omlouvá za menší pauzu. Tak, mezi tím... chcete kolegyně něco říct? Ne, já jsem opravdu nadšená. Jste nadšená. Bylo to krásné. Ano, bylo to krásné. To je vše, co bych řekla. Přesně tak, souhlasím. Takže teď jste Já viděli... jsem chtěla říct, že jste krásně to pískala. Krásně jste. To je milé, to je milé. Takže, prosím vás, vy jste teďka měli možnost vidět všechny hráče. Výborně. Tak, teď si dáme... Teď si dáme věty z kapsy. Věty z kapsy. Máme nějaké věty ano. z kapsy? Ano, pomocní rozhodčí přinese věty z kapsy. Diváci aktivně psali věty z kapsy. To je krásné. Takže, já bych poprosila jednoho hráče z každého týmu. Pojďte vyslat hráče na věty z kapsy. Mám kapsy. Výborně, máte kapsy přesně. Proto pojďte si nabrat do kapes pár vět. Pár. A možná ještě jeden hráč, abyste měli 2 z každého týmu, si pojďte nabrat. Pojďte taky. Takže to znamená, že 2 hráči budou moct z každého týmu se účastnit hlavní hry, ostatní můžou případně doplňovat, ano, nebudete hovořit, můžete předměty, cokoliv bude potřeba. Tak, věty z kapsy. Já bych chtěla, nevím, jak to hrajete, ale já bych chtěla od publika teďka, aby nám řeklo prostředí, ve kterém začnou 2 postavy, a já byste takhle nejblíž, 2 mužské postavy, ano, budou v nějakém prostředí. Co to bude za postavy a v jakém prostředí? Vesnická zabíjačka. Bude to vesnická zabíjačka. Co to bude za postavu? Tohle. Koho bude hrát? Majitel prasete. Vy budete majitel toho prasete, ano. A tohle bude? Místní vegetarián. Místní vegetarián. Dobře. Vy budete nahrávat, jak bude potřeba, ale kolegové začnou sami. A vy případně můžete přijít a občas, když písknu, řeknu věta z kapsy, vy ji zakomponujete plynule a budete pokračovat.
Výborně. Zabíjačka. Na zabíjačku si pan kolega bere. Akordeon. Pár vět byste mohli říct, panu. Takže pár věty řeknu, co to vůbec je. Ano? Tak je to tak, že oni hrajou a najednou v nějaký moment si vezmou větu, kterou jste napsali vy, a tu musí nějakým rychlým způsobem zakomponovat do toho příběhu. Nebude to v nějaký moment, bude to moment, kdy písknu. A pozor. Moment, tu věcí tady určuju já. Kdy přesně. Krásně to určujete. Tak. Děkuji. Takže můžeme, poprosím atmosféru zabíjačky, dejte si čas, rozehrajte to. Všichni jsou připraveni. Případně, kdybyste viděli, že byste mohli cokoliv udělat beze slov, neváhejte tam vstoupit. Je oblíbené míchání, ano. To je hnus. Naopak, bratranče, je to vynikající. Viktor, je to hnus, ti říká. Jak to vůbec můžeš dostat do pusy? Ty to až saň smrdí tou živočišnou výrobou. A teď to je jenom toníček. Pokračujte. Tom Toníčkovi. Pojďte nám říct něco o Toníčkovi. Ty, co tady viděl, drbal ho za ušima. A teď ho budeš hanit? Doufal jsem, že ho pak poctivě vyšleš do terénu, myslím, do lesa. Já jsem ho vyslal do trouby. Můžeš ochutnat. Ne, to v životě neudělám. To bych se musel hambou propadnout. Jak hezky voní. Děláš nám ostudu. Maminka, ta by ti tohle neodpustila. Maminka, ta by ti na to řekla jednu jedinou věc. Koukej to sníst. Okay, jo. Ale Promiňte, dopovězte, ale já už se budu... Ale já už jsem mladší, já už bych choval moderně. Věta z kapsy. Dejte si čas. Přečtěte na hlas. To mléko mi nedávej. Mám z něj průjem. Já vím, že tím zaděláváš ty, Trince, nebo jak tomu říkáš, ale... Ty jsi vážně ostuda. Od kdy se dávají do jitrnic mléčné složky? Arnošte, přinesla jsem vegepárky. Dáš si? Paní kolegyně, větu z kapsy, přinesla jste vegepárky a... A co tady ten hasící přístroj? No já ti to povím, babi, já jsem si ho tady připravil, že až otevře ten tam by to peče, takže do toho pšouknu, jestli to tady bude požírat. Ale Arnoštku, dej si vegepárek. Asi dám páreček a budu... Tebe někam pozvat, co? Dáš si taky vegepárek, Viktore. Babičko, proč Babičko, reagujte na to, co řekl, jo? Jdete někam pozvat, reagujte na to. Už nenabízíte ten párek, který už jste nabídla, a pojďte pokračovat na to, co tam teďka vzniká. Jdete někam pozvat, jenom tohle nahrajte a reagujte na to v té roli té babičky, prosím. Řekněte to ještě jednou. Babičko, proč? Teď tady máme Toníka. Tak dobře, tak reagujeme na tohle, aha. No Toníka. Reagujte na to, pojďte víc informací k tomu. Toník, ten byl dobrý pašík, viď Viktorku? No, to Takže by... proč nabízíte vegepárky, babičko? Babičko, ono už je pozdě, že jo? Nechte jí odpovědět, pane. Nedělejte s tím blázna. Neděláme nikdy žádné postavy blázna. Já se moc omlouvám, paní Rozička. Už se to nebude opakovat. Takže co jí řeknete? Babička není sedí. Babička odpoví, proč nabízí vegepárky. No tak, když Arnoštkovi tak chutnají, tak jsem ti chtěla taky nabídnout. Odpovězte větou z kapsy. Drahá lokomotiva se řídí do zatáčky. Babičko, proč mě pokoušíš? Haló? Viktore, jsi tam?
Jasně. Já jsem tady myslela, že vaří venku, ale oni jsou tady uvnitř, ano? My jsme teď v garáži. Vy jste v garáži, dobře, děkuji za zpřesnění. Pane kolego, začněte větou z kapsy, tady kolega přišel nově. Pozor, jste tam 4, takže opatrně poslouchejte si, pojďte. Slož báseň o umělé inteligenci. A oslovte ho. Viktora. A řekněte mu proč, prosím. Víš, já jsem chtěl si dát to prase, ale já většinou než jím, tak potřebuji slyšet něco pořádně chytrýho a zároveň ale poetického, aby mi to dodalo tu chuť k tomu jídlu. Tak ty jsem zvědavý, Viktore, jak se předvedeš. Teď tě chci vidět, takový kapeňák. Prase pobiješ, ale aby si něco moudrýho řekl. Naštěstí náš strýček byl básník, takže to mám v krvi. Začněte větou z kapsy. No to ještě uvidíš. A kde je ten rým, Viktore? AI je dobrá, nálada bodrá, Toníka si dej, on je totiž nej. To nebylo zase tak špatné. Na to, kolik vás tam nakonec bylo, nějaký smysl to dávalo, Toníka jsme nakonec nesnědli, ale pískla jsem první faul, který budeme faulovat. Takže poprosím kapitána. Paní kolegyně, pane kolego, tentokrát je to vašemu hráči, který sice nádherně hrál, spolupracoval, ale označil jednu kolegyni v postavě za lehce senilní. Ano, to ne. Jo? Všechno bereme do hry postavy, neznavožujeme tím, že by byli pod drogami, alkoholem nebo tím takovým. Taková ta postava. No? Takže to si domluvte. A já bych dala rovnou 2 trestné body. Proč ne? Ano? Co byste chtěl, pane? A kolega chce něco říct? Pojďte. Pokud vás váš člen týmu nedokáže ochránit, co se chcete něco říct na svou ochranu? Já už to nikdy neudělám. Teďka šaškujete? Ne? Buďte důstojný. Já jsem se poučil. Výborně. 2 trestné body pro váš tým. Ať to poučení je jasné, ano? Chceme něco dodat? Chcete něco dodat? Nic, výborně, můžeme hlasovat, paní kolegyně. Takže druhé hlasování za stavu 1-0. Pojďme, prosím, hlasovat nyní. Dej si vegetárky. Toníka si dej. Toník je Dej si vegetárky. Začíná to vypadat vyrovnaně. Aspoň z mého pohledu. Dej si vegetárky. Pokud jsou tady někdy rodinní příslušníci z týmu, prosím, rozložte své síly. Je fajn, že podporujete svou rodinu, ale zároveň se dívejte na to, jak spolu hraje i tým protivníků. Aha, tak to není vyrovnanější. To jsem teda špatně viděla. 28-6. Tady máte silnou podporu. Poprosím publiku, aby bylo takové jako rovnovážnější, ano, protože týmy jsou velmi vyrovnané a není to snadné pro tým, který přijel zdaleka. 28-6, 28! Druhý bod získává tým zelený! Ovšem má 2 trestné body, až dostane třetí, dostane automaticky svůj bod tým protější. Báro, pokud se dívám správně, máme první polovinu za sebou. Ano. Je to vaše. Dáme si na vyvětrání a případné napití se hráčů 7 minut přestávku. Tak jo, doufám, že jsou všichni diváci zpět. Tady vidím ještě 2 nějaké volné židle, tak možná ještě někdo přichází. Tady chybí ta veselá paní. Veselá paní, no ale tak to ne snad. To doufám, že přijde veselá paní. A, už ji vidím, ano, výborně, na vás jsem čekala. Na koho jinýho? Tak jo, vítám vás v druhém poločase našeho zápasu. Zapomněla jsem v první půlce ještě představit hudebníka Dana, kterému moc děkuji za hudební dopad. A teď již poprosím tým Vezmi kapra na Pilates.
Teď poprosím velkým potleskem Jsem se zapomněla. hlavní rozhodčí Míšu! V pořádku, děkuji za potlesk, to je milé. Chceme něco dodat? Myslím, že ne, já myslím, že se těšíme a můžeme hned hrát. Výborně. Můžeme hned hrát. A já zase, abychom se rozehřáli všichni, tak kam se vejdete všichni, že? Tak jo, začneme těmi 1000 způsobů jinak. Výborně. Jo? Výborně. Takže zase se postavte zigzag, žlutým, zelený, žlutý, zelený. Pojďte se vzájemně napojit. Baru, můžete to teda uvést? 1000 způsobů jak se hraje tak, že budeme potřebovat od vás vždycky něco, co byste chtěli vidět, zpracované různými způsoby. Například, jak si učesat vlasy. Jo? A oni ukážou různé způsoby, jakými si můžou učesat vlasy. Krásné. Děkuji. Tak co se byste zeptáme. chtěli, ano, co byste chtěli vidět, můžete vycházet ze svých životních zkušeností. Nasazení protézy zubní. Vycházíte z vlastní zkušeností. Babička. Výborně. Jak různě se dá nasazovat zubní protéza, no? A bereme to vážně, ano? Vážně. No vážně, jako... To je důležité téma, paní se ptá, takže ji budeme ukázat, jakým Do budoucna, do budoucna. Přesně, a to, ano, to se týká nás všech. To To se člověk nikdy neví. Přesně tak, to je možné. Takže myslím vážně, jako to téma je důležité. Ano? Ať publikum odchází ochytřené. Aha. Inspirativní. Jdeme dál. Inspirativní. Výborně. Výborně. Stále inspirativní, ovšem trošku zákeřné. Ano. Co teď bude kolegyně dělat? Kam je dá? Marona, když mě ještě vzala. Ano, vzala vám je. Výborně. Takže máte jednu protézu na 2 lidi. Pořádně to tam narve. Pozor, jsou zde děti, ano, opatrně. Já se trochu bojím. Ano. Pomalu, jo? Pomalu. A v jakém jste k sobě vztahu? Bráško, děj to pomalu. Sourozenci, zestárli spolu, to je krásné. To víš, že jo, sestičko. Děkuji, to nám stačí. Poslední varianta, jestli máte ještě něco? Nemáte nic. Výborně. Inspirativní. Ještě něco byste věděli, jak se dá dělat na 1000 různých způsobů. Jak řešit konflikt na pracovišti? Přesně tak, ano. To jsou důležité věci, protéza, konflikty na pracovišti. Opět pomožeme publiku trošku se dovzdělat. Uklidněte se, je čas klidu. Ano, táborová inspirace. Přinesla jsem chlebíčky. Běžná inspirace. Každý si vemte 3 míčky. A budeme trénovat žonglování. Ano, team building, výborně. Tak. Konečné řešení. Takže to takhle nevyřešíme, jo? Opatrně s tím násilím, tady začalo to, kolego, podívejte se, co jste způsobovali, kolego. Ano. Máš na pracovišti konflikty. Ne. Zítra nemáš pracoviště. A reagujte na to ne ještě jednou. Ne.
Já zítra nemám místo. Poslední. Budeme se soustředit na svůj dech. Výborně. Najmeme si jogínku. Výborně. Velký potlesk. A do třetice něco, co se vám může hodit, něco z publika, co byste rádi viděli. Jak vyvenčit želvu? Ještě jednou, prosím. Jak vyvenčit želvu? Máte želvu? Ne. Chcete mít někdy želvu? Ne. Nebudeme to tedy dělat. Jak vyměnit kolo? Máte kolo? U auta. Jo, tak. A máte auto? Mám. Takže máte i kolo. Minimálně, je ještě někdo v publiku, koho zajímá, jak různými způsoby vyměňovat kola u auta? OK. Zajímalo by vás, jak vyvěnčovat želvy? Jenom 2, 3, 4. Já mám, takže mi to fakt Vy skutečně máte želvu? Takže si můžete různě vybírat. Buď se, protože je tu pár lidí v publiku, které by rádo vědělo, jak různými způsoby vyvěnčit želvu a jak vyměnit kolo u auta. Může to být zigzag, můžeme to spojit mužem. Rezerva, tady není žádná rezerva, tady je jenom nějaká jako věci na zalepení té pneumatiky, to se prej dneska už nedělá. OK. Oříšek? Ne, já radši mandle. Aha, počkat, to si teďka nejsem jistá. To jsou želváci, oni se Aha, já ne. Aha, tak můžete, my co nejsme želváci? Tak to zkuste dohrát, abychom to ještě pochopili. Aha. Zkuste dohrávat dál. No a oni pak jako říkali, že je to nějaký šroub, já jsem si myslela, že se mám najíst. To je totiž to je ten koncový prvek u té páky, tomu se říká vořek, tomu, co se nadává na golu. Na ráčku, na tyč. Fyzika základní školy, prostě tyč. Když se mění kolo. Vy chcete poučovat, pane kolego, vy jste... Já jim to vysvětloval. Tak ty úctu publiku, ano? Pardon, jako se učili na základní škole. A já myslím, že bylo o želvě. No já A nebo kolo. Mohli si vybrat. Takže to bylo ke kolu. Bylo to kolo. Oříšek nebo mandle je velikost těch šroubů. Mandle ne, to si myslela... To jste si vymyslela. Jo, tak. Jako, že jsem nepochopila, To byl takový inspirativní vtip. OK, dobře, proč ne? Něco jsem se naučila. Ano, pozor na to poučování. Mě už vůbec ne a publika taky ne, ano. Můžem? No. No. Jste venčil želvu? Já se snažil zastavit auto, aby nebylo. Jo, abyste, jo, takhle, já se omlouvám, dneska nějak nechápu. Výborně, děkuji. To pane kolego. Dobrý den, no 52. kilometr, tak přijďte, to někdo vymění. Hezky. Je a dala by si oříšek, mám tu mandle. OK. Takže nebereme pro želvu od cizích lidí pamlsky ulici, to bylo to poučení, ano? Výborně. A zároveň chápu. Ano. No yes. Aj, OK. Výborně, poslední, prosím. Tak budou poslední 2. Ahoj, tati. Víš, jak jsi mě chtěl naučit vyměnit to kolo? Tak teď je skvělá příležitost. Poslední? No, tak to nevyměním. Igore, co děláš? Jo, nechceš se stavit? Marie včera koupila pivo. Takže manipulací. Děkuji vám. A budeme hlasovat. Ano, budeme hlasovat. Snad si ještě vybavujete za čerstva, kdo co říkal. Pojďte, zůstaňte přesně v těchto pozicích. Marčo, můžete, pane kolego, ano, počítáme. Hlasovat. Který tým podle vás nahrával? Jenom já mám takovou otázku, když někdo
člověk, který hlasoval obě kartičky. Já jsem to viděla na vlastní oči. A vy jste říkala, že hodně dbáte na to fair play, tak jsem si říkala, že bych na to měla upozornit. Byl úplně vlevo vzadu. Teď úplně u okna. Tváří se, že tam nesedí. Zároveň, Báro, vy jste tady proto, abyste chránila publikum i přede mnou. Jo, tak nesedí úplně jinde. Takže nevíme, kde sedí ten člověk. Ne, vůbec hlasoval správně. Takže kdyby tady se náhodou někdo objevil, kdo by podváděl, Bára by si toho všimla. A nic bych neřekla. Ale já, když si toho všimnu, tak budete vyloučen ze sálu. Oknem nebo dveřmi? V kterém jsme patře? Dveřmi. Takže prosím, hlasujte pouze jednou kartičkou. Ano, ale bylo to i tak přesto, že bod pro žluté určitě, protože bylo to 29. Aha. Žluté, že? A kolik bylo? Těch druhých bylo 8. A to je kterých? Zelených. Zelených 8, žlutých 29 mají svůj první bod, jestli se nevíte. Tady to tak kritické nebylo, to švindlování, ale kdyby šlo o bod, bylo by to kritické. Takže prosím, já vím, že to není snadné rozhodnout se pro jeden tým, protože za chviličku, nebo už se zdá, že splýváte svými výkony, nahráváním, ano, mám pocit, že tady skoro není rozdíl. Takže prosím vás, pokračujeme a já bych chtěla, aby na scénu přišla židle, protože si zahrajeme hru stojí, leží, sedí. Zatímco než přineseme židli, my nemáme připravenou židli. Máme, opatrně, abyste si neublížili. A je to bezpečná židle, nevypadá bezpečně. Dáme tam židli. Děkuji. Děkuji, paní kolegyně. Potlesk pro mého kolegu, ano. A už příště můžete ladně spočinout a můj kolega rád pomůže. Ano. Takže můžete vysvětlit, sedí, leží, stojí. Ano. Takže tato kategorie se hraje tak, že hráči buď stojí, sedí nebo leží. A takhle se v tom střídají v těchto 3 pozicích. A vždy by to mělo mít nějaký smysl, proč zrovna stojí, sedí nebo leží. Tak nikdo z nich nemůže být současně v té samé pozici. Přesně tak. Jestli to dává smysl. Jenomže potřebujeme 3 hráče z každého týmu. Dohromady, tak. Takže my si to dáme na 2krát, bude to vždycky na minutečku, ano. Pane kolego, tentokrát budete hlídat čas a budeme potřebovat i košíček. Takže košíček. Vyberte si první, začnou 2 hráči žlutí a 1 zelený. Připravte se. Musíte být tak ponížen. Mějte i vy svou důstojnost, ano. A to je moc hezké. Ospalý revizor je téma. Budeme se tedy inspirovat prostředím, ano. V nějakém dopravním prostředku se to bude dít, ano. A chtěla bych, aby tam byl aspoň jeden ospalý revizor. Aspoň jeden z vás bude ospalým revizorem. A určitě dopravní prostředek. Pane kolego, minutu, ano. Dejte se do pozice tak, že už teď někdo z vás sedí, někdo z vás A můžu se zeptat jenom takhle, jestli pan kolega pomocný rozhodčí by měl ukazovat i jako polovinu času. To by bylo hezké. A 10 minut do konce. Polovina času, ukážete publiku, jak to vypadá, takhle polovina času, a pak 10 vteřin do konce a 5, 10. Výborně. Pozor, paní kolegyně se již rozehrává, je to tak? Ano? Já se potím. Zároveň to jde ruku v ruce s ospalým revizorem. Takže počkejte si, pískneme. Nechte první 10 vteřin, ještě nezačněte stopovat, než začne pan kolega hrát, ať máme atmosféru a pak začneme stopovat. Takže po 10 vteřinách. Pozor! Kontrola. Čeho, prosím vás? Nahlas, paní kolegyně. Jízdenek. Stávej. Teď spí. Musíme být sticha. Pojď potichu. A není dřan. Hodně nahlas, aby vás slyšeli i vzadu, paní kolegyně. Řekněte to ještě jednou. Co jste říkala? A nemůže mu něco být? O to líp. Pardon, pak. Kontrola jízdenek. Už jste nás kontrolovala. Vy jste se ani nevšimla. Opravdu? Ano. Se mi zdá nějaké podezřelé, dámy. Opravdu? Prosím, tak potřebuji se na to sednout.
Sedněte si na to. Já vám to ukážu, koukejte. Přesně tady. Tady. Takhle tady jsem předtím ležela. To odtípli. Když tamhle takhle ležela a já tady tak stála. 10 vteřin. Tak dobře. Šťastnou cestu. Není tak snadné, děvčata, prosím opatrně, abychom my netrpěli s vámi, když cítím, jak se ty klouby dotýkají té země. Takže když budete chlapci, pokud tam budou chlapci, opatrně padejte na zem, já nechci za vás trpět, ano? Nechci tady jedinou odřeninu, jediné zlomené kolínko, ano? Hezká práce, děvčata. Velký potlesk. 3 muži, ano, 3 ženy, 3 muži, hezká práce. Takže, jeden si sedá, máme tady téma z košičku, pane kolego. Tak, pozor. Na technoparty. No. Takže máme jasný prostor. Prosím, pane kolego, zkuste nějak adekvátně. Vteřinku zase jako 10 vteřin na rozehru a potom počítáme tu minutu. Bože můj. Štronzo, kolega stojí. Já si asi potřebuji lahnout. Co jsem říkal o těch kloubech, pane kolego? Ještě jednu písničku, už to nedám, kluci. Tady už tancujeme celou noc a nemůžu přestat. Jaký je Pedro? Podal bys mi tu pilulku, co máš v kapse? Co budeš dělat s pilkou, leže? Kterou? Vezmi si všechny, na technoparty pilku, to se zabavuje. Neber mi to! Správně jsou zde děti, pojďme inspirovat děti, jak se správně chovat na technoparty. Tady si to uklidte do šatny. A ty tady hodně chtějí řezat do všeho. Počkej, to bylo proti astmatu. Aha. Pilku proti astmatu. Jo, proč myslíš, že tady tak ležím? Bože, co s tou dělal? Už nemám další. Tak já si počkám, až dodejká. Zastojíte? Pak ho... Pozor. Nemám. Co chcete říct? Tak, také jsem si odložil nohu, jsem se tady vešel. Až dodělá, tak mu dáme umělý dýchání, to je jasný. To snad ne. Pojď, vstaň, vstane, on vstává. Bože, proč vy ležíte? Moje koleno, jsem si odřel koleno, protože jsem spadl moc rychle. Já ho odláhnu ty šatny. Odláhni ho ty šatny. Ale zase já, ty opatrně, jemně, něžně, to je hra. Já mám astma, ty blázne, a necháš mi ho tady tahat. No právě. Ano, technoparty, jinak. Tak, poprosím kapitány. Je mi líto, tentokrát jsem písla technický faul. Ta kategorie, ta hra je založena na tom, že opravdu vždycky jeden sedí, jeden stojí, jeden leží. Při té hře opakovaně, kde jsou kolegové, pojďte mi přečtěte poslední hry. Opakovaně, je mi líto, opakovaně jste to neměli v souladu tak, jak bylo potřeba. Jo? 2 stály, jo? Takže to bude za 1 trestný bod i pro vás, ano? Takže prosím, udělej, co chcete. Ale hráč mého týmu on totiž pracuje jako bezpečnostní technik, takže chtěl, aby byla bezpečnost zajištěna. A, to je pravda, to je pracujete něco, jako bezpečnostní. Ano, to je pravda, prosím, zatím a jak jste tu bezpečnost tam řešil? Já se ho zeptám, muž, jak jste to řešil? To jsem nepochopila. Že jsem vzal tu pilku, aby se nezranil. Ano, on jemu tolik záleželo na tom, aby se nikdo nezranil. Vy jste v tu chvíli stál, že? Nebo... Ano. A proč jste si vy 2 z toho někdo nesedl? My jsme to hráli jinak tu hru, my jsme vždycky 2 stáli. My jsme to hrávali z naší kolegy. Opravdu? Kecaj, že? Báro, držte se. Došla vám slova, jste vykrát. To je mi líto, že jste to hráli jinak. My jsme s Bárou řekli, jak to hrajeme tady zde. Je mi to neuznáno, takže první trestní bod pro zelené. Je to tam, už tam je? A třetí, takže dostávají trestní bod. Vy to vysvětlíte, Báro, co tam děje, že? Teď nastává ten dramatický okamžik, když tady, ano, máme 3 trestné body, tak najednou se ty trestní body zmizí, ale vyrulují. Ano, tady automaticky se stává toto. Za 3 trestné body zde automaticky. Takže potlesk pro žluté. Potlesk pro žluté.
Kolegové nevydrželi kategorii, takže trošku hlasovat. Budeme hlasovat trošku technikálí. 3, 2, 1, teď! Za stavu 2-2! Ano. Tak, kolegové křičí vešky. Žlutí 14. Žlutí 14. Zelení 20. 20 ku 14. Začíná se nám to vyrovnávat. 20 dostali ti zelení. Zelení 3 ku 2. Tak, pojďme pokračovat v takovém tom trošku techničtější hře. Prosím, židli dáme stranou a dáme si toaster. Konečně ten toaster, Báro, o kterém jste chtěla vtipkovat a nedařilo se vám to. Takže můžete teď. Takže z toastru, v běžném toastru vyskakují chleby nebo housky, ale v našem toastru vyskakují hráči, ano. Vždycky ten, kdo sedí, tak nehraje a ten, kdo vyskočí, tak ten hraje. A pořád jsou ve stejném prostředí a můžou se tam různě potkávat, míjet a hrát nějaký souvislý příběh, ale vždycky hraje jenom ten, kdo vyskočil z toho toastru. Přesně tak, krásně se to Děkuji moc. Takže poprosíme 3 hráče z každého týmu na scénu, pojďte se rozprostřít. Pojďte dolů do toastovače. Moc, ano, pojďte se rozprostřít. Ano. Tak a my budeme tentokrát potřebovat 2 věci. Zase si vezmeme papírky, protože jste je tak poctivě psali, tak si je vezmeme. A první papírek, který jsem vytáhla, je žlutý sníh. Aha. Dobře, pokud téma je žlutý sníh, jaké bude prostředí, děkuji pane kolego, jaké bude prostředí, ve kterém se kolegové budou rozprostírat, pokud téma je žlutý sníh? Na sídlišti nebo na sjezdovce? Ještě nějaký tip? Na stavbě. Na stavbě. Mně se líbí stavba. Prostě stavba nějakého... Kdo říkal stavba? Vy jste říkal? Stavba, prostě stavba. Uvidíme, co z toho vzejde, ok? Na stavbě je spousta rolí. Poprosím vás, v toastru, jakmile vyskočíte, to, co je klíčové, pojmenovávejte se. Dávejte si dárky v podobě informací, kdo s kým hraje, v jakých jste postavách, ano? Takže o to jde. Vy odpočíváte, kolego? Trošku. Proti tomu výslechu. Jakému výslechu? No toho světla, co vyšlo do oka. Jo tak, jo vy totiž nehrajete. Ano, já nehraju. Já myslela, že jste v toastru, že jste si odpočinul. Ne, prosím. Jo, tak to ne, to můžete odpočívat. Ano. Takže na stavbě téma žlutý sníh, téma se tady tak jako vznáší, ano. A já písknu a první 2 jdou na scénu. Tati, Ano. tady čulal pejsek. Jako pod tou mou plaketou, kterou vyrábím. Pod čím, že? Pod tím dřevem, který vyrábím. Vyrábíte dřevo. Pod tím dřevem, který sloukám. Jo. To je parchant. Já jsem věděl, že... Takhle mluvíte o svém pejsku. Ale Punťa Přesně. si jenom potřeboval... Pejsek vaší dcery. On to pořád dělá. Pořád někde tady po bytě čurá. Jednou to bylo na koberec, pak to bylo na tuhle plaketu mou. Što to, takže vy jste v bytě, jo? Aha, jste v bytě. Můžete být, jenom abych si to ujasnila. Jste v bytě a vy tam sloukáte dřevo v bytě. A pes se počural v bytě po tu plaketu. No dobře. No, tak jste, to je to stavba, no dobře. Děkuji. Vezu ten beton. Tady jste bude. taky v bytě, nebo? Ano. Tak se pospěš. Tady bude ta okenice, jo? Ano, ano. No tak začni pracovat. A pozor, tady je to dřevo, co si tady ten majitel stlouká. Děláme. No, tak. A čím to mám vzít teda? Prosím tě, Honzo. Ano. Lopatou. Ne? Beton lopatou, ano, jak někdo. Já si dneska zapomněl doma. Škoda. Tak rukama. Pojď. OK, takže
Jenom abych byla jasnou, vy jste kdo tady na té stavbě? Vy jste profesionálové? Moc děkuji, že jsi mi dala tuhle příležitost, tuhle práci. Tak dlouho jsem už něco hledal. Jsi moje záchrana. No, veď. Takže přátelé, a vy vlastníte nějakou firmu stavební, jo? Ano, my to... Ano, vy to tady stavíte. Stavíme. Bytě, ano. Takže? Maruško, Punťo, kde máš toho Punťu? já ho hledám právě. Mě tatínek volal, že se zase někde počůral. Punťo! Reagujte teďka na to. Punču už jste hledala, reagujte na to. No, já jsem předtím byla s tátou v garáži. V garáži. Jo. Jo. Vedle té stavby, co tam máme. Jo. Jo, jasně, jasně. Velká stavba. Tady tam dělal nějaký dřevo. V garáži dělal dřevo. Jo, to Jo. on si tam občas tak stloukal a ona ně nepíšou pořádně. Jo. Když zároveň víte, že tam máte lidi, kteří vám tam staví okýnce a tak, jo? Pojďte to tam zakomponovat, kolik z předešlé. Jenomže mě ale zároveň z té firmy, že ten sníh, který teďko napadl, je hned celý žlutý, protože ten Punťa tam běhá, nedělá nic jiného, než je všude Ale když to pejsi dělají, že čurá. Výborně! Dejte si čas. Že zase stlouká. Čuk. Ano. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem z oblastního inspektorátu, jdu prověřit BOZP, protože tady máme hlášenou stavbu. Já nevím o žádné stavbě. Vy nevíte o žádné stavbě? Ne. Pane kolego, držíte ho opravdu pevně. Něžně. To je jenom náznak. Ještě jednou, prosím, až se přetáhne. Kolego, prosím vás, chytě, a vy si mu pomůžete, než se reálně držíte ho. Co táhle ty dva lidi u těch oken? Aha. No, oni V tuto chvíli tam nejsou, jo? Jenom podívej si. No, oni je přišli umýt jenom. Betonem? Vy si ze mě děláte legraci. Mě tam ty okna, víte co, já nemám rád světlo, já jsem tam chtěl takovou temnější místnost a oni je tam. Prostě tě musíme sebou hnout, ale já mám ty ruce od toho betonu. Já se omlouvám, já jsem rozbil to sklo, já jsem pospíchal a tady mě někdo Tak otravoval. tam dáme tohleto dřevo. Tak. Pozor, neprosím. Výborně, vaše dřevo teďka zmizelo, pane kolego, jenom abyste věděl. Pojďte. Aha, co? Říkal, tak tam dáme tohleto dřevo. Ano, pojďte. Výborně, máme tu rodinu. Našla jsem Punťu No a kde byl? v tvým autě. No tatínku, On tam tak hezky vrtěl tím ocáskem, že si tam udělal jako pelíšek. V autě? V autě? Jako v tom Mercedesu. Já jsem mu tam nechala tu hračku a on to slyšel. Ty mi jsi myslel, že tam zmrzne? Moje auto, ne? Náš Punťa! A on vlastně všude Ale čurá. teď stejně zbytečně, jenom čurá někde, blbý pes. Ty jsi to dovolil jako první. Já jsem nevěděl, že to bude takový hloupý pes. A reagujte na to, že už tam nemáte to dřevo. Ano, zatím se to točí trošku o ničem, že? Takže co to dřevo? Ale co jsi to tady stloukl? Tam není to dřevo právě, už ho vzali. Oni ho dali na to okno, že jo? Reagujte na to, že máte dřeva na okně, prosím. A ne... Já vás poprosím, všichni tři se tam podívejte na to dřevo a počkejte si, co vám z toho přijde. Pokud se divíte, co to ano, tak co? Co přesně to má být? Vůbec tomu nerozumím. Vysvětlete to tatínku. Tačko, vysvětli mi to. Já jsem tam chtěl takovou místnost jenom pro sebe, kde mě nikdo nebude otravovat a vidět. Jo, takže jako, že my tě otravujeme. Slyšíš to, mami? Tak budeme hrát konec. Dobrý den. Dobrý den. Víte, my tady, my jsme tady dělali výtvor. Ano, to je umělecký výtvor. Aha. Tak vy jste dělali výtvor, tak Je to výtvor, ano, podívejte se. já bych Ale raději... se podívejte, všichni se podívejte na ten výtvor. A nechte. Kolego, vy to hrajete, vy se skutečně podívejte. No. A počkejte si, co vám přijde. Tak mohlo to být i hezčí. Ale zase je to funkční. A mně se líbí ta žlutá skvrna uprostřed. Já bych hlavně jako problém viděl to, že to nesplňuje normu na osvětlení. Nevíte, jak se dostává beton
To nás nezajímá, reagujte na normu na osvětlení, paní kolegyně. Víte, ale to tam původně bylo, no, už to bylo schválený dávno, teď jsme to opravili. A pokud bude třeba, tak se může udělat díra a vlastně to bude fungovat jako okno. Jistě. Tak na vaše okno jsme se podívali. Teď bych se rád podíval na vaše občanské průkazy. Ano. Můžete dolů, paní kolegyně. Můžete si uvolnit ty ruce. Ano, hráme konec pomalu. No, tak stavbu nám zakázali. No, nebudu mít svou místnost. A to prkno mě taky vzali. Můžeme být aspoň všichni pospolu, ne? Jo, no. Naší garáži. Kde teď Pane kolego, opatrně na tu ironii. Ještě jenom to nahrajte. Můžeme být teď všichni pospolu, ne? Jo, já se na to moc těším. OK, děkujeme. Tak to nakonec dobře skončilo, budou pospolu. Omlouvám se, prostě ty vaše ruce s betonou vyřešíme jindy. Ano? Mezi tím se to prostě posouvalo jinam. Jo? Pozor, máte tendenci tam vracet něco, co už je pryč. Ano, to... nebo já vím, že to si s tím musíme poradit sama. Poprosím kapitány. Pískla jsem nějakou chybu, faul? Ne. Taky mám pocit, že ne. Mám pocit, že si berete má slova k srdci. Oni se zlepšují, to je... Neuvěřitelné. A diváci to věří, ví. Tak budou hlasovat na můj pokyn nyní! Za stavu 3, 2... Ha! 15:17. Neuvěřitelně vyvážené. Chtěli byste vidět, kdo má 17? Já taky, protože to zapomněl. Zelení mají svých krásných 17. A teď další bod. To velmi vyrovnaná hra. Krásný toaster s dobrým koncem. S mým lehkou pomocí, ano. Protože ironie je kolem dost, tak aspoň tady máme krásné konce, že? Ano. Bylo to opravdu překrásné. Mně to líbilo moc ten konec. Že? Pozitivní to je. No jistě, s přesahem. Rodina je důležitá. Diapozitivy by se mi teďka moc líbily. Že? Ano. Taky by se vám líbily? Výborně. Totiž diapozitivy, jo, to je takové zařízení, které třeba já neznám, ale možná někteří třeba znají, jo, ale vlastně je to takový jakoby starý PowerPoint. Kdo skutečně ještě zažil diapozitivy, zvednete ruku, podívejte se, Báro. No krásné. To je krásné, výborně, pokračujte. Co je to PowerPoint, jo, říkáte? Ano, takový novodobý PowerPoint. Takže vlastně přijdou, vlastně vy jste přišli na takovou přednášku od 2 moderátorů této přednášky a uvidíte zároveň i diapozitivovou vlastně prezentaci vzadu obrázkovou. A můžeš, co to teda ty diapozitivy ve skutečnosti jak vypadaly? No ano, to jistě můžu. No, to by takové se to promítalo na zeď skrz takový přístroj. Ano. Je tu někdo technicky já se omlouvám, jste velmi dobrá. Je někdo, kdo by to dokázal krásně říct, co to ten diapozitiv z čeho vlastně byl? Ano, vy, podívejte. No. Ne, jste dobrá, Máro, držte se, podívejte, paní nám to poví. Já vám to povím. Řekněte. Byly to malý rámečky, 5x5, v tom byla fotografie a hotovo. A dávalo se to do přístroje, který se klapal. No, ty to prosvítil. Který to prosvítil na stěnu. To jste říkal 5x5 a pak to prosvítil, bylo to velké. A bylo to velký. Tak. No, a to bude velké. To bude velké, jako PowerPoint. No, výborně. Takže, poprosím, domluvte se z vašeho týmu, kdo bude jeden z moderátorů, kdo bude druhý z moderátorů. Poprosím, aby moderátoři přišli ke mně. Jo, výborně, 2 moderátoři. A já poprosím publikum. Jste na takové oldschoolové PowerPointové prezentaci těchto 2 významných co? V čem jsou významní tenhle pár? Je to pár, který něco společně dělá? Zubaři. Jsou to zubaři, výborně. Jste významní zubaři a jste na PowerPointové prezentaci, která se jmenuje, lísteček prosím,
Dva jste na zubařské konferenci. Uvidíme. Ranní atmosféra. Ano, takže vy přednášíte po celém světě na spoustu různých témat ohledně zubařiny, jste pár. A tohle téma je ranní atmosféra. Spojená se zubařinou. Děkuji. Vaše, pane kolego, prosím zase znělku, nebo pomožte s hudbou. A může. Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer. My vás znovu vítáme u naší přednášky na téma Ranní atmosféra. v zubařské místnosti. Přivítejte prosím znovu doktorku Kratochvílovou. A doktora Kratochvílovou. Já bych nerada okecávala začátek, takže bychom mohli rovnou začít první fotografií, prvním diapozitivem. A jak se říká, začneme z ostra. Tak zde na fotce můžete vidět krásný příklad právě té ranní atmosféry. Popište diapozitiv, ano? Tady vlastně je to takový ilustrační obrázek a chtěli jsme to otevřít takovým způsobem, abyste viděli, jak vypadá ideální situace z našeho pohledu v takové běžné domácnosti, kdy všichni členové té rodiny tak se snaží jako první dopravit k umyvadlu a vyčistit si zuby. Bohužel tam vždy je nějaký záporák. To vidíme tamhle. Klasické dítě, které nechce. A ještě k tomu skrývá bonbon, který má v ústech. Tak to by asi stačilo, ne? Možná poprosíme další snímek. Cvak. Můžeš vždycky říct cvak, ano? Dobře. No tak to je jasné, že co tady vidíme. Tak. Tady nám chlapeček omdlel v zubařské ordinaci. Sestřička je z toho opravdu nešťastná, můžeme vidět. Můžeme si prosím vás přiblížit ten její obličej, co tam přesně dělá? Tak prosím, ještě. Ano, jo. Klasická empatická sestra. A co ty dvě věci vzadu, prosím? Tak a tady samozřejmě vidíte, protože jsme v lékařské ordinaci, tak tady máme nějaké vybavení, že? Tady vzadu na tom snímku tak je stolek se všemi těmi nástroji a tady nástěnná lampa, že? Cvak? Toto bych popsala jako hřeb celé dnešní přednášky. Jo. Tady naše dvě maličkosti, že já a manžel pan Kratochvíl, že? A doktor Horáček, ale toho si nevšímejte. Toto, abychom upřesnili, tak jsme my dva, udělali jsme si takový menší výlet do daleké Ameriky. A jsme v nejproslulější zubařské ordinaci. Jenom je to stranově obrácené, že? Jo, to je pravda, pardon, já jsem se nepodíval správně, já bych potřeboval tu fotku otočit, to není správně. Je to vzhůru nohama, Je to vzhůru nohama, ano. Ano, já jsem tady myslela stranově obrácené. Ne, je to správně. Teď je to správně. Takže co se dělo v té americké prestižní ordinaci? Takže tady vidíte tamnější přednosta té ordinace, tak nám ukazoval, jak fungují ty jejich přístroje. My tady jsme zrovna na tom povozu, že díváme se ze spoda na nejmodernější lékařské vybavení a učíme se, jak funguje, aby jsme to mohli přenést do naší praxe, že? Miláčku, můžeš něco doplnit? To byl prostě nejlepší výlet mýho života. Je to tak, také na to s láskou vzpomínám. Ale my už opravdu ztrácíme čas a měli bychom se poslední dva diapozitivy, prosím. Ano, takže předposlední snímek. Cvak. Tak, ale tohle tam, jestli se nepletu, nepatří. To je fotka z naší předloňské dovolené. My jsme se chtěli podívat do Spojených států, jeli jsme z Mexika, byly tam nějaké problémy, tak já bych poprosil rychle další snímek. Cvak. Tak příště se na to dají. Tak trhá, kdybys, prosím. Tady se vracíme k té ranní atmosféře. Tohle je takové klasické ráno u nás v ordinaci, že ano.
co dodat prostě. No, chtěla bych víc, ano. A tak, kolego, pomožte, kolegyně, prosím. Pokud můžu pomoci, tak tady právě slečna usedla do našeho lékařského křesla. A já tady na fotografii taky vysvětluji, pokud chce skutečně napsat omluvenku do školy, tak pravděpodobně budeme muset provést nějaký zákrok, jestli se opravdu cítí být nemocná a zuby jí bolí. Jak vidíte, manželka vypomáhá, zrovna chystá anestetika. Opravdu rutinní ráno. A prosím, vzdáme to je co? Tady. No, novinka, co k nám chodí tady do ordinace, tak máme vždycky nějaké studenty z vysokých škol, který se chodí koukat právě. A myslím si, že tato ranní atmosféra rozhodně jako pomohla k té motivaci dostudovat tuto vysokou školu. Ano, a stát se zubařem. Možná se shodneme, rád bych zmínil, že slečna Konvalinková tak vypadá, že bude velkou osobností našeho tuzemského zubačství. Děkuji za dobrou práci. Zároveň u těch diapozitivů právě je ten for, ano, protože to byly ty čtverečky 5x5, že často se tam založili špatně, jo? Obráceně, stranově převráceně, takže se to vždycky zaseklo, žik, a taky se to dalo přibližovat a oddalovat. Co z toho jste využili? Tak jsme přiblížili. Co jste přiblížili? Přiblížili jsme, potom jsme obrátili ten diapozitiv. A pak právě kolega tam zastrčil úplně špatný ten diapozitiv. Takže jste ho vrátili. Takže tři z možných třeba 10. Dobře, může být. Takže trestný bod za to, nebo to je jako upozornění. Můžete využít víc tu kategorii a tu hru s tím přístrojem. Nastudujte, jak ten diapozitiv vlastně funguje. My se to naučíme. Děkuji, velký potlesk. Nebude trestný. Ne, to bylo takové upozornění. Dobrý. Ano? Upozornění, výborně. Takže je to, prosím vás pěkně, před poslední hlasování. Za stavu 4:2. A kdo řekl, že můžete hlasovat? Nikdo. Já dělám takovýhle pohyb a až ho udělám, tak na můj pokyn nyní. Pane kolego, hudbu, prosím. Ano. Před poslední hlasování, před poslední hrou večera. No, co si dáme? 17:14, stále velmi vyrovnané, přesto získávají zelený bod, mají svých 17:14. Poslední hra, nebo kategorie, bude výjimečná v tom, že bude za 3 body. Ovšem nevím, co vybrat. Dám se ke poradím. Zvažuju žánry a zvažuju pyramidu. Bude to pyramida. No? Takže jste to chtěli. Opravdu. Jo? Opravdu. A dáme si pyramidu a protože mám ráda konce, kdy se účastní opět všichni, dáme si ji pro 8. Jo? To znamená, čím víc vás tam je, tím méně reakcí, jenom vždycky jeden nahraje, ostatní v klidu reagujou. Zahrajte si všichni, ovšem v různě intenzivně. Zastačte tam tu dírku. Takže, paní kolegyně, pyramida. Tak stejně jako jsem nikdy neviděla diapozitiv na vlastní oči, tak jsem nikdy neviděla pyramidu na vlastní oči, ale slyšela jsem o tom, že je v Egyptě a že má takový tvar. A právě tak podobně to vypadá, akorát vlastně obrácená taková pyramida. Bude ta pyramida, kterou my budeme hrát. Začíná první hráč, něco hraje a potom se k němu přidá po písknutí druhý hráč a hrajou něco úplně jiného, ale pozor, měli by vyjít z toho těla, kde zůstali. A pak se tím přidá třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, až teda 8. Ano, takhle to vypadá na konci. A potom je ten zajímavý zvrat, že bude muset odejít motivovaně ten poslední a bude jich tam 7 a budou zase zpátky v tom prostředí, kde byli, když jich bylo 7 a potom odejde ten 7 a budou zase zpátky v tom prostředí, kde bylo 6 a potom odejde ten 6 a budou a tak dále. Myslím, že to
publikum pochopilo. Jo, velmi děkuji. To znamená, bude tam až 8 prostředí. Ano. Já budu v průběhu té hry vás vždycky žádat, do jakého prostředí nově vstupujeme. Ano. Bude to náročné na zapamatování, proto si to budu i psát. A hlavně vy se nechte překvapit, jestli si vzpomenete, z kterého prostředí do kterého prostředí jdeme. Prosím kapitány, aby si střihli, kdo z vás začne, která barva začne. Ještě jednou. Teď. Balíte, máte možnost volby, kolego. Chcete začít? Začneme. Výborně. Začneme tedy solem, ano, špičkou pyramidy, to znamená, domluvte se, který z hráčů začne a já poprosím první prostředí pro solo hráče špička pyramidy. Bazén. Bude v bazéně, výborně, bude v bazéně. Tam se rozplave. Takže může první hráč, prosím. Dejte si čas. Dejte si čas. Užijte si tu vodu. Plavte prosím směrem k publiku. Počkejte si. Co prožíváte? Je vám v tom hezky nebo ne? Plavete ráda? Směrem k publiku, ať si vás užije. Nerozeznávám emoci. Plavete ráda nebo ne? Asi moc ne. Její zima, výborně! Štronzo. První hra je rozehraná. Přichází druhý do prostředí. Pozor. V jakém prostředí budeme teď? Lékárna. Budeme v lékárně a vycházíme z tohohle štronza. Paní Kropáčková, nesahejte nám tady na ty léky. Ne. Já vám je podám, ano. Tamhle ty ale. Ano. Ty jsem brala. Ano, neurol, já vím. Tak jo, a máte recept? Nedělala jste náhodou blázna z postavy? Ne. Mohla byste jí nabídnout jiný lék? Ivalgin, no. To jsou ty fialové? Růžový. Růžové? No. Jak chcete je rozbalit? Počkejte. A na co jsou dobré, děvenko? No, na všechno možný Ivalgin to můžete brát vlastně na jakékoliv problémy. Jo, dobře. Já tady salatku. Štronzo, výborně, jsme v lékárně, skvělé. Třetí prostředí bude? Zoo. Poprosím vás, pojďte o 3 kroky dozadu, pojďte úplně dozadu. Aha, výborně. Super, zůstaňte v tom. Ten třetí, kdo přichází, v klidu si prohlídněte kolegy, navažte na ně a bude to zase zelený. Zoo. No neboj se. Dej tu tyčinku. A to je moje tyčinka. Štronzo, vy jste řekl, neboj se, dej jí tu tyčinku. Můžete víc určit, komu jí má kdo dát. Dejte víc dárků v podobě určení, jo? Komu jí má dát? No neboj se. Dej mé dceři tyčinku. To je moje tyčinka. No teď já ti dám. Ona fakt nekuše. Teď pryč. Aha. Pojďme na ty bandy radši se podívat. A kdo vám dá, kdo jí dává tu tyčinku? To byla jenom kolegyně z práce, ona je trošku... A tak začneme znovu. Nedělejte z toho for, jo? Zbytečně, vidíte, jak jste si zadělali na to, že to jako není o ničem. Buďte v tom. No, dejte tak, aha. Pane kolego, vy určíte, a nebude to takhle vtipné, protože to by bylo vtipné. Jo, dobře. Aha. Pojďte, určíte přesně jinak. Tak jí podej tu ruku. Komu? Podej tady paní ruku. Ale ona si určitě neumyla ruce. No. Proč bych v zoo podávala paní ruku? Tak teď už můžeš jít na ty želvičky tady nakrmit. A teď já mám nějakou nemoc vás. Aha. Tati. Štronzo, vrátíme to zpátky, jo? Ještě to vrátíme zpátky. Zkuste jinak, po třetí. Počkejte si, a kolega určuje, ano, je to vaše hra. Pojďte. Aha. Vycházíte z toho, že jste v zoo a nebojte se být očekávatelný, obvious.
No tak vem sestru za ruku. Třeba? Pojďme se podívat na ty vlky. OK, takže tatínek a Ona dvě se jich sestry. bojí, vem ji. Aha. Ona vždycky jde jenom s tebou na ty vlky. Aha. Pojďte na vlky, děvčata. Pojď se, A vlci jsou vpředu. Do publika. Nebo jen tě nekousnou. Aha. Neboj se. Tady máš. Hoď mu tady krmivo. A do publika. Štranco, výborně, jenom pro děti. Zvířata se v zoo nekrmí. Děti. To je jenom tady ve hře. Výborně. Třetí prostředí. Čtvrté, pardon. Kde budou? Tenisový kurz. Tenisový kurt. Čtvrtý tenis. Už je vás tam víc, takže vy určujete, dejte si čas, je to vždycky jenom akce, reakce. Pojďte, vemte je dohrý. Takže děcka. Příští víkend máme ten tenisový turnaj. Škoda, že ne teď, pojďte teď. Teď. Podle mého kalendáře už zítra. Co, jenom improvizačně, hrajte to teď, jo? Nemluvte o tom, co bude zítra, co bude příští týden. Teď to je, mějte to v ruce, pojďte. Co to jste měl? Kalendář. Hrajte teď. Tak... Telefonu. No, ale jste na tenisovém kurtu a hrajte teď. Pojďte, dejte akce teď, pojďte. Teď máme ten tenisový turnaj. Ano, to je úplně právě. Teď ho máme. Dneska. Jo! Takže se pořádně připravte. Dejte si čas. Musíme se rozcvičit, pořádně, ruce. Ano. Určitě, kdo jste k ním. Vy jste jejich trenérka, matka, kamarád. Musíte mě jako trenérku poslouchat. Ano. Jasný. Tak, vezměte si palku. dejte si čas. Míček. Ano. Dejte si čas, všichni. Viděli jste to? Jo, on letěl. Letěl. Daleko. Daleko. Musí letět daleko. A zpomalená hra? Výborně, vy budete ležet. Tenis, páté prostředí. Středověká krčma. Středověká krčma, saunu jsem vzadu slyšela, nestihla jste, je mi líto. Středověká krčma. Počkejte si, kolego, providíte si je a reagujeme. Takhle ty barbary porazíme. Děkuji, vaše hra je rozehraná. Krásně, všechno krásně. Šesté prostředí. Jump Park. To znamená, víte, co je Jump Park? Tam se skáče na trampolína. Ano. Ano, víte? Ano, vy. Možná jenom kdyby náhodou nevěděl. Jump Park. Pozor, přichází kolega, určujete, kolego, pojďte. Krásná hra. Vy se nedivíte, vy určujete. Připravíme se k prvnímu výskoku. Moje děti. Takže máte 4 děti? 5. Výborně. A kdo leží, co ležet. A my ostatní uděláme na 3 nahoru. 1, 2, 3, hop. A dopružíme. Dopružíme. Stop, zastavíme ještě jednou. Tati, já mám hlad. Já taky, Potom. taky. Nejdřív 3krát skočíš, pak půjdeme na hamburger. Já chci hranolky. A proč se může ležet? To nejsou. Protože je jí teprve 1 rok. Krásná hra, výborně. 7. prostředí. Měsíc? Setkali na měsíc. No to je krásné. Na měsíci přichází zelený, jestli se nevění měsíc. Měsíc, prosím, hudbu měsíční hudbu. Pohejte si s tím. Mám ji tady. Česká vlajka konečně na měsíc. Děkuji, tato hra je krásně u konce. 8. prostředí, poslední. Pasová kontrola. Pasová kontrola. Takže kde vlastně to je?
Asi na letišti. Tak dobře, protože ta může být i ve vlaku, ale chcete letiště, máte letiště, pasová kontrola a jenom upozorním všechny hráče, v tuhle chvíli to je poslední scéna celého tohohle zápasu, protože bohužel, když nemáme čas udělat tu pyramidu zpátky k té jedničce, ale i tak je to pecka, takže poslední hra, pasová kontrola na letišti. Pomalinku, můžeme. Kdo si zapomněl pás? Já doufám, že tenhle, co máme pod těma rukama, je můj. Ne, ten musí. Ten je můj. Ne, ten je můj. A co si budeš dělat? Koukneme na to. A nestačí jeden? Můžu se jeden vzít? Třeba nás všechny vezmou na jeden pás. Teď vypadáme všichni stejně. Dej to. Tak ještě, že jsme ta Puste to. osmerčata, ne? Rozerveš to. Jste osmerčata! Osmerčata s jedním pasem! Děkujeme, velký potlesk! To je krásný potlesk, výborně! Máro, tady finální pasování, my nesmím přetáhnout. Já jsem se bavila s paní na recepci, říkala, že doufá, že v 9 odejde. Uděláme to tak, aby mohla, budete hlasovat až na můj povel, i když ten čas běží. Protože připomínám, že se hraje o kolik bodů? O 3. Výborně! Ještě jednou, o kolik bodů? O 3. Takže hlasujte velmi pozorně, ať nemusíme přidávat hru. Jinak paní na vrátnici to nezná. Jinak paní na vrátnici dostaneme se ke zmazec. Takže na můj povel. Hlasujeme, toto hlasování má hodnotu 3 bodů. Je to tak! Je to tak? Není to tak? Je to tak? Vidím to, ale spočítejte to. Ať jsme poctiví, spočítejte to, kolego. Spočítejte i ty modré, i ty žluté, ty zelené. Pokud je zelený 8, 27 žlutých! Získávají 3 body! Neuvěřitelné! Cože? Všechno v pořádku. Co vás myslí, kolegyně? Vidíte si to? Já myslím, že zápas... Já bych hrozně chtěla všem poděkovat hráčům, kteří skončili takhle krásnou remízou. Děkuji vám, divákům, za vaše krásná témata. Já děkuji své kolegyni Máře. Já děkuji Karovi. Ještě bych chtěla vás pozvat, protože jdeme to zapít, to celé klání do pivní jistoty, což je asi tak 20 minut tímto směrem, asi 3 tramvajové zastávky jsou to, a zároveň bych vás chtěla jakoby pozvat k vhození dobrovolného vstupného či výstupného při výstupu z místnosti. A jestli jsem něco zapomněla, tak mi to někdo připomene, ale možná jsem nic nezapomněla. A v tom případě ještě jednou všem děkuju za krásný zápas, který jsme si společně užili, a tímto jste volní!